nos dos para el hotel. Hasta que nos para ahí. Ahí no está más, ¿no? Nada más. Ashala, inshala. Scar. Trocha skárovala. Mohla to být 50. Ok, let's go, stál jsi to z jednoho hauzo. Posral, ne? A nemám z celého toho. Nemám z celého hotelu shieldy, už jo. Ne, neskudí, že jsi to bytl. Nevíš, kam přesně dozadu padali? No. Insta. No, na benzínce asi. Jo. Dělej, tady. Tam je. Halo, to jak se minul jako? A je tady. White? Dostal 30 white. Tam máš šedou makeshift, kurva. Čoromoro, jdeš tam? Jo, já jim tady udělám piče čoromoro s tohle shotgunem, doufám. Tak jo, počkej, já jdu. A mám šedou makeshift, no? Tup, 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 tup. Tom! Pejna. Jo, oh, má white. Okay, get clipped. Ty pičo, co dostali, ne? Come on, královku na etel. To já fíku. Čau, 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 čau všichni. A oh, před náma přímo. Jo, jo, vidíme. Mám jenom 8 navíc nábojů do piče do té shotgun, nemáš. Je úžasný, jo, tak kokot. Obskakuje pičus. Co je za fight? Nah, tady. Máš a? Jo. No, tak tak se piče, no. No, jeden život mi zbyl. A měl tu sračku taky. Kde Clay? Počkej, počkej. On je tady, no. Já se chci dát mezky, no. Dad. Ty. Oba. Myslím, jsem ho. Aj ho, vola, sorry. Tady, dupou, vola. U mě. Za 100, ježiš, mi se prostě... Ty piče, to tak miluju, kurva. Chilluj, no. Já jsem skočil a dal jsem mu za 130. No druhý, to je ten, co si no... Je. On se vyhýloval. Nice. Já jsem prostě proskočil a oni tam byli oba a dali mi double pump. A stihl jsem dát za 137, no. Tomu, co z první noknul. Jedou. Jedou, Karo, jedou, jedou. Jdem do zóny, vole, já jsem šel pro back. Oni ale budou fightit, nebo? No, oni jedou pode mnou. Back. Knock. Nice, no. Zahrál borec? Já. Co jako dělá za tím stromem? No, tak mě prostě ty píčo dej největší beam, no. Vaj. Edit! Edit! O! Cej po mě. Vlevo. Au, ty píčo! U toho mostu je haj. Musím raketu. Nevidím ho, mám ještě pomoc. Pojde. Spravím mě druhý pičus. Čuji kapse, tak já můžu pomoc. No. Za tebou, nice, druhý dostal 115, překoko. To jako jak to nebreaklo. Full box. Ah! Ježiš, já jsem dokšit. Dobrý.
Víčo. Dal jsem se. Tam myslím není. To je? Není, nemůže vola. Kam se jako odportoval, tady je. Já jsem tady někde. No shakenem asi, ne? Já si jo. Já nevím, já jsem dostal někde z toho SK jako lukem, ale... Vidíš? Halo. A. Obec. Halo, kde je do kundy? Ale mě odplaval někam do piče. Jakože 8 lidí prostě a schovávaj se. Tam se fajtí, ale není tam zase zóna. Tam jsou teď tři. U divočáka je. Chatě jde. Takže přesně? Jdem na tady ty, tady. Tady vyjebali bota, ale jako za minutu jde zóna, no. Ježiš, to backence. Tak skočíme ze zhora, že jo? Jo, tru, tru, tru. Tady někde dupe kolem mě, vole. On skočil. A tím ho moc nevybímil, no. On byl sám? Asi jo, jako letěl sám. Tak letíme taky asi, vole. Poink. Tam dám. Píče, to jak letíš pomalu. Naaa! Kde je do piče? Ne, u mě v boxu, kapsy. Tak. Ten red, ty pičo, dík. Holy fuck. Tak. Nahej, nahej, nahej. Aaaaaj, za piče. Pěkně. Ty koko, tak to jsi mě sejvnul, no, docela jako. Pičo, magor. Nějak, ne, no, já jsem měl jakoby přes něho schody, jenomže on nade mě dal kounu. A rebootli se, kurva, ale nevím, kde jsou. Vidím, a asi hodím SK. Teď byl v tom hlavním baráku, jo. Tam za ním a tam fajtí. Nemáš rakety asi, co? Ale bylo jebat. Tady je duo a pak já mám tě rebootat. V tom fajtu jsou asi. Jo. Páni, fajtě ještě. On je tady už. Já vím. Já jdu all in, bro. Je, nahé, dám si ten na zónu. Crack. Chudák. Cifle oba zároveň. Koti. GG, get the fuck out. Get the fuck out. Okay. A to jsou ty by měl být rebootný. Počkej. Ale kde je, viď? Nevím. Teď otázka. Těžko říct, jako budou muset jít do zóny. Kde jsou do kundy? Tady. Tam je ten flameball, ty piče, ty stromy. Chceš tam hodit Rocket Ride? Tě pošlu za ním. Tak pojď. Skoč. What? Tady se stopne prostě ke schodům. Přicet. Jeho, odjebu zároveň se mnou. To byl raketomedian. Já mu skočím do hlamy a odjebu se.
Ježíš, tak to vyhul, ale... 30 bílý, 30 bílý. OK, tak to jdu udělat. No, tak on skočí dolů a prostě, co? Ježíš, co to bylo jako za kokoty, kamo, my se fightíme a oni tam prostě, ty píčo, čekají to. A že vytlačí zóna. Ty píčo. Maria.